jsou k dispozici také další hráči, jako třeba Jordi Taras, Juanra, Borja, Lin, Daniel, Ortiz, Juanjo, Kike, zkrátka opravdu. Kdo s jakou taktikou se vytasí, možná by to chtělo trošku víc aktivity z naší strany. Tak aktivní byl teď především Kike, který jako postoupil na mistrovství Evropy, tedy na tom turnaji, který se konal v Ostravě. Kombinace Španělů zakončená střelou proti Itálii. Teď ale velká příležitost, kterou likviduje Libor Gerčák. Ještě není všemu konec a nakonec je to gól hlavou, který dává Javi Rodriguez. To je jedna z největších potů, kterou ve futsale můžete inkasovat, a to gól hlavou. Kde se stala chyba tady? No tak dle mého názoru Španělé hrajou tak trošku vlažně, ale vidíte, že jakýkoliv zaváhání, když si pustí obrana za sebe hráče a ten se ocitne sám v táři v tář, tak potom už vidíte, jak to bylo rozhozený a kluci nevěděli vlastně, kam dřív jít, a bylo to špatně pokrytý od samého začátku. Na začátku byl Michal Belej, který si nechal utéct Kikeho, no a potom Javi Rodriguez to už měl relativně jednoduché. Je to velká škoda, protože, jak říkám, Španělé zatím nezvýšili obrátky a když jsem je viděl proti Bělorusku, kde taky dlouho hráli vyrovnaně, tak potom je přejeli, takže škoda takového začátku. V roce 2003, zkažená přihrávka Víta Blažeje, škoda. A ještě větší škoda je to, že teď se dostali do šance Španělé, že budou hrát čeští hráči v tomto zápase tedy. On by asi chtěl, aby to hráli, ale zkrátka zatím se to jeho svěřencům nedaří praktikovat a už prohrávají 0-2. To se prosadil Ortiz, který přidává druhou branku, opět kombinace na pár doteků provedení v podání Španělů. Skvěle se hrane. No, nádherná kombinace, ale my to usnadňujeme bohužel soupeři. Jako jsme pozdě, daleko od balónu, pozdě od soupeřů, nemáme prostě pokrytý prostor. Fernanda, to jsou dva naturalizovaní Brazilci v španělském týmu. A tady ještě jednou ta branka, která znamená zatím, že český tým prohrává 0-2. Hráč reaguje na ten pohyb. Vidíte, jak se posadil krásně na zadek a vytřel palubovku z rešetáře. Tak. Potom následuje střel. Přestože bylo dopředu zřejmé, že se bude nahrávat Borchovi, tak nepovedlo se Janovskému zabránit této přihrávce? Vyčítání, protože tohleto je velký risk, ale naštěstí to dopadlo dobře. Lukáš Rešetár, jeho rána mířila sice ještě asi na Michala Beleje, ale Javi Rodriguez si měl vlastní gol. Ano, to byla přihrávka, jednoznačně. Michal Belej si narazil přes Janovského, no a senzace vyloučená rozhodně není, ale to by nesměl český tým dělat takovéto chyby. Ježiš, teď Martin Dlouhý a teď velká chyba, které se dopustil Jiří Novotný. Daniel proti Gerčákovi. Gerčák to zatím dokázal pozičně zvládnout, pozičně vystát, a i tento skvělý zákrok Libora Gerčáka. Rána z první, která nakonec je gólová. Ortiz se položil do střely. Byl rozehraný signál po rohu, Ortiz pálí a byl to vlastňák Jan Janovský, podle mého názoru. Tam také Martin Dlouhý, minuta do konce. David Frič, Jan Janovský, David Frič, Janovský, Dlouhý, Rešetár a jeho střela jen k Luisi Amadovi, který přes celé hřiště dává gól. Nestává se to často, ale ve futsale to zase taková rarita není. Luis Amado pomáhá svému týmu nejen skvělými zákroky, ale tentokrát i gólem. 0-4 v poslední minutě. I Tomáš Müller měl šanci už dát na tomto turnaji gól, ale trefil jen konstrukci branky, teď to udělal Luis Amado. Nádherně falší kolem bránícího Davida Friče. V hledišti nechybí. Ty tam jsou, tak uvidíme, zdali vyburcují Javi Rodriguez. Ortiz. No, Lukáš Rešetár teď obral o míč svého protivníka. Martin Dlouhý a proti němu Javi Rodriguez. Lukáš Rešetár míjí, to je škoda. Tak zatím 4 gólů dal Javi Rodriguez, hráč číslem 7 v reprezentaci. A teď může přidat 95. Jenže to by nesměl proti němu stát Libor Gerčák. A
A teď Michal Belej, stále Michal Belej. Škoda. Ale ty šance český tým má. Už jsme vidíme druhou ve druhé půli, která byla jednoznačně gólová. No, chytře to zahrál a Luis Almada skvěle, to je stih. Šešel proti Belejovi. Futsalistů, ale celkem obvyklou. Opět to není žádný sprint podání českého týmu a to je exibiční koncovka, kterou předvedl Borcha. Český tým prohrává 0-5. My jsme u toho, už to opticky vypadalo, že budeme mít nějakou tu šanci a vyrovnáváme hru v poli, tak zapomeneme hráče za sebou a to je, vidíte to. Parádní ulice, kterou tam našel Kuké na Borchu, no a Borcha si poradil. Zrovna ve chvíli, kdy se rozebíral Borcha, tak mi tady Jiří Baburák ukazoval, že zkrátka chybí českému týmu pohyb a ten přesně scházel při vracení se. Lukáš Rešetár ukradl míč Alvárovi a střela, která zaměstnala Luise Almáda. Janovský Rešetár, Frič, který teď je u balónu. To byla pobídka pro Lukáše Rešetára, jen kdyby ten balón lízl trochu jinak. Jordi Toras. Lukáš Rešetár ukradl balón, velká příležitost pro český tým. Další tutovka Lukáše Rešetára a znovu pozdrav tribunám. To je velká škoda. Lukáš krásně vybojoval balón. Čistě. Vymíchal to tam, ano, a jenom trefit víko. A zakončil. A teď Fernandão v pohodě přidává šestý gol Španělů. Opět rychlá kombinace na jeden dotek. Fráze nedáme, dostaneme. Španělé využili opět, že hráč byl za naší obranou zcela nepokrytý a ta přihrávka měla oči, to už nebyl problém nastavit nohu. Juanro, moc dobře, kdo si vzal timeout a proč? Zdali ještě český tým se pokusí třeba o hru bez brankáře. Ale tady zatím je to jen důvod radosti španělského týmu po trefě Dany. Českého týmu powerplay Danem falešného brankáře, tady s tím černým dresem. Jenže teď to neudělal úplně ideálně Jan Janovský, David Frič se snažil postavit se do cesty Danielovi, to se sice povedlo, ale míč tam stejně Daniel procpal a už je to 8-0. Daniel se trefuje podruhé v tomto utkání, stejně jako Ortiz pro Daniela, když se nepletu, je to už, to je ho teprve druhá trefa na turné, zatím žádný gól nedal. Moc bych klukům přál aspoň ten čestný gól, protože se o to svým způsobem poprali, ale 90 vteřin do konce. Lukáš Rešetár a Martin Novotný dává branku, tak. Výborně. Slavíme to jako ve finále mistrovství světa, ono je to gól na 1-8, ale každopádně utěší proti Španělům. Snad jsem to i přivolal já, ale je to aspoň čestný dářez. Trochu změkčení toho debaklu, teď obstaral Lukáš Rešetár, obkroužil se kolem dvou obránců a Martin Dlouhý zkušeně zakončil. Kapitán čest... Až na druhý pokus se rozhodčím povedlo ukončit utkání, protože hráči už si dávno měnili dresy, zatímco na časomíře zřejmě zbývaly nějaké setiny vteřiny. No, český tým prohrál 1-8. Každopádně futsal to byl zajímavý, viděli jsme vysokou školu futsalu v podání Španělska a takovou, řekněme, ne produkt jeslí, ale řekněme produkt základní školy v podání českého týmu. Ještě se pořád máme co učit.